To mistrovské tituly a z Finska, z Karpatem Oulu. Ivan Huml pozorně sledoval také Ligu mistrů, ve které jeho bývalý tým, tedy Karpat Oulu, narazil na pražskou Spartu a právě Spartani dokázali Karpat Oulu letos vyřadit. Pomstili se mu za loňskou sezónu. Ivan Huml sportovně uznal, že Sparta byla lepším týmem v tom dvojzápase. V semifinále Champions League. Pozor teď na Jana Káňu, tam ještě zkoušel tečovat Čermák. A pozor, tady je další bitka. Michal Poletín znovu v pěstním souboji. No tak tady je to Groskoho. Proti němu on se tam ještě drží. No a nakonec je z toho bitka i na zemi. Tomáš Vincour a Michal Poletín, dva hráči, kteří skutečně se umějí dobře rvát. Tak si to tam teď rozdali. Těžko říct, kdo z toho vyšel jako vítěz. Ale Tomáš Vincour tam vystartoval na Michala Poletína, který se hodně tlačí do branky. No vidíte, tady Vincour tam natlačil Poletína až na Jana Laca a to se Poletínovi vůbec nelíbilo, takže okamžitě vystartoval na Tomáše Vincoura, který jako první schodil rukavice. No a pak se tam oba dva ještě dlouho přetahovali a i na zemi.